O uplynulém víkendu se ve vsetinské Sokolovně konal tradiční karneval, který pořádala základní škola Integra. Letošní účast byla poznamenána chřipkovou epidemií, kterou si prochází nebo prošla minimálně polovina školy. Nic z toho ale neubralo na karnevalovém kouzlu, které se neslo na vlně kouzelných slůvek. Myška, muška, Mickey Mouse. Téma celého karnevalu bylo totiž plánováno v duchu Mickeyho klubíku. A tak ve velkém sále nechyběly žádné z hlavních postav. Myšák Mickey, myška Minnie, kačka Daisy, kačer Donald, Goofy nebo Pluto. Na pořádání karnevalu se kromě učitelů, asistentů a ostatních pracovníků školy účastní hlavně deváťáci. A jejich zásluhou bylo, že to v sále žilo a tančilo a zpívalo. Díky sponzorům se tentokrát podařila dát dohromady také opravdu bohatá tombola. Horní sál patřil zase hrám, které si mohou vyzkoušet se svými dětmi také rodiče. Nechyběl ani tradiční koutek s malováním na obličej nebo různé házecí hry. Někteří horní sál opustili jen proto, aby si mohli zahrát oblíbené karnevalové bingo. To už byla tělocvična Sokolovny dost slušně zaplněna, protože získat první cenu, dort s Mickey a Minnie, chtěl opravdu každý. Po dlouhém boji se nakonec vítěz přece jen našel. Karnevalový program pak pokračoval několika koly různých dovednostních soutěží, za které každý soutěžící dostával malé odměny. Jednotlivá kola soutěží byla až do pozdního odpoledne prokládána například ruličkovou tombolou, anebo stále oblíbenějším tančením podle videa, kterému se říká Just Dance, prostě tanec.